A takovým je právě náš dnešní host. Je to v současné době volejbalový expert, má bohatou jaksi minulost, tom několikanásobný reprezentant ve volejbale, dělal i trenéra a dokonce jednu dobu dělal i jaksi předsedu volejbalového svazu, takže tomu sportu opravdu rozumí. Zdeněk Haník. Ahoj. On ti nikdo neřekl, že já si na dárky nepotřebím, anebo to si zase odneseš tohle? To není dárek. A co to je? No, chtěl jsem vyzkoušet, jak zareaguješ. Můj postřeh? No. Můj postřeh ale znáš. No, to znám, ale očekával bych, že to pinkneš zpátky. Dobře, a co s tím teďka? Tak, takhle to tady? Tak je to samozřejmě pro tebe dárek, protože ty jsi ten fotbal, že jo, bohemka. No. Tak abys viděl, že jsou jiný sporty. Tak... To já vím, že je volejbal. To jiný sporty, jako abyste zase, abych vysvětlil, že jsem k tobě trošku žoviální, tak jako my se potkáváme jako sportovci, ale jako tenisti. Moc krát jsem proti tobě hrál, ani jednou jsem nevyhrál. Jednou se mnou taky. Jednou jsem hrál i s tebou. To bylo jenom jednou, pak levoruký si požal... Levoruký státnický tenis si hrál. Cože jsem hrál? Levoruký státnický tenis si hrál. Proč státnický? No tak jakoby umí, ty komedianti většinou jsou takový blázni, ale... Ty jsi hrál tak umírněně. No dobře, a proč státnický? Klaus hraje levou, ne? Ne, Klaus hraje pravou, ale... No tak. Ale ten nehraje státnicky. Ne? Mm-mm. Ten hraje jak? Státnicky to je pro mě jako... Jakoby úměrně svým schopnostem a... Prozíravě. Ano, dobře. No tak to necháme stranou, tohleto. Ne, musím říct teda, jakože Zdeněk opravdu je talent na všechny sporty, to jako on teďka dělá skromnýho, ale tenis hraje výborně a to. Dokonce, a to mi řekni, já jsem to jenom slyšel, to se tak traduje mezi komediantama. Že dokonce někdy hráváš volejbal tak, že na jedné straně za tou sítí jsou třeba tři hráči. A šest. Ty, nebo šest a ty hraješ sám. Ano. Jak je to možný? Přeci nemůžeš vědět, kam ten míč letí, to hřiště je velký. Jako to předvídáš, kam letí míč, smečovaný? No umím to hlavně. No dobře, ale tak jako, jestli... Volejbal je o tom, že se tam taky nahrává. Zpracuju, nahrávám si sám. Ty vybereš balón do vejšky. Ano. A teďka jdeš někam, kam jsi to nahrál. No, jasně, já ho přijmu, pak si ho nahraju, pak ho zasmečuju. Dneska proti šesti? Dneska je mi 60, že jo, tak už bych to nedokázal, ale ve své době jsem porazil takhle ligový ženský družstvo v Rakousku. A ty to asi znáš od Rosáka nebo od Merty, to protože jsem to vyprávil na jednom mejdanu a oni říkali, ale nech toho. No tak jsem říkal, zítra se postavte tam, sežeňte v té jejich, jak se jmenuje ta ves jejich? Mníšek. Mníšek. Sežeňte. Zdravíme do Mníšku, městečko. Takže jsem jim řekl, že sežeňte šest lidí z Mníšku a šli jsme na to. Rosák, Merta a další čtyři prostě. Starosta a takový. Zora, Mertova žena, dělá asistentku, pískala. Takže to je svědek. Ano. No tak jsem jim to ukázal, jak to v praxi chodí. Sám si je porazil? No. Ty jsi celý Mníšek porazil sám? Celý Mníšek. Tam je samozřejmě, že oni se okamžitě pohádají, že jo? Oni okamžitě... Jestli tam byl hraj Rosák, mu... tak se hádali po 2-0, už se hádali. Hned hraj mu to krátký, na to já samozřejmě čekám, takže vedu 5-0, ano. Protože vím, že první začnou, vidějí to hřiště velký, tak ano. Myslí, že s tím já počítám. Ano. Takže je to hned 5-0. No a pak a tak dál, no. Tak ano. Aby jsme se u toho nezdrželi dlouho. Ano, takže to nejsou jenom takový hospodský povídačky. Tak jenom, aby jsme si je zopakovali Rosák, Merta a Mníšek, jo? Ano, takže ty si je porazil prostě, ano. Sám. No já si to totiž, někde mě to musíš předvíst, tohleto. Protože já si neumím představit, že sám dědek někde lítá sám na svojí polovině, je ti 60, to už můžu říct, dědek, ne? Můžeš a oba kyčle mám nový, jako, k tomu ještě přidávám. Ty máš vyměněný v obě kyčle? Takže ty tam lítáš a ještě to vrže trošku. Ne, teď už ne, samozřejmě. Ale teď už nemáš nový kyčle? To jsem měl jednu tehdy. Když to bylo zmrtvé, to jsem měl jednu. No. Jednu kyčli novou? No. Prosím tě. A či bys si to udělal volejbalem?
Nevím, geneticky částečně matka to měla taky, asi taky volejbalem. Jo? Taky volejbalem. Byl jsem zdravý, myslel jsem vždycky. Ano. Mimochodem, já jsem říkal, že jsi několikanásobný reprezentant ve volejbale. Kolikrát si máš to spočítané? 150 jako hráč. 150? Jako trenér nevím, no. Ano. No a teďka už netrénuješ? Ne, teď bafuňařím. Teďka ano, ano. Ono teďka je tady taková móda a já myslím, že i ve volejbale to je, že se zvou hodně zahraniční trenéři. Vždycky to nevychází. Například fotbalový trenér Ital u Sparty, to nevyšlo, že jo? Myslíš si, že to je dobře, anebo že ta česká povaha by měla mít prostě spíš jako tuzemskýho trenéra? Co je podle tebe jako trenéra? No, my jsme jich pozvali 7, že jo, ve volejbale cizinců za tu dobu, co jsem já jakoby tady v ní. Vystřídalo? No. U který je u chlapů, u ženských? U chlapů i u ženských, no. 7 trenérů z ciziny. No, všichni zařvali, jako. Tady byl Argentínec, dvojnásobný mistr světa. Počkej, u ženských? U chlapů. U chlapů. Ten vlít za půl roku. Ano. Byl tady Tilly, Francouz, mistr Evropy, u chlapů. Aha, kdo byl u ženských? U ženských byl Ital, ten byl dobrý. Mladý? No, sympatiák, no. No. Holky, jako... Holky na něj brali, ale ano. Neudělal výsledek. To je mimochodem dost důležitý. A takže holky s ním byly spokojený? No, holky... Chtěli pod ním hrát. Teda pod ním, jako myslím... Pod ním jako pod trenérem, jako... To jim nevadil Ital, jo? No, holky dost často hrajou pro trenéra. Jo? Mm-hmm. Fakt jo, že si řeknou... Chlapi hrajou třeba pro ideu, ale ženský dost často hrajou pro trenéra. Pro koho, že hrajou chlapi? No, jako pro nějakou ideu, medaily, nějaký národ, nebo prostě pro nějakou, řekněme, vyšší hodnotu, ale ženský... A ženský? Dost často říkám, ne, vždycky, ale... Stává se ve volejbale, že mezi hráčkou a trenérem přeskočí jiskérka? No jasně, prostě to se stává. No. No ale je to nebezpečný. Čím? Je to nebezpečný v tom, že prostě jak se provalí v ženským týmu, že trenér má vztah s jednou hráčkou. No ten babinec asi ten teda, co? Teda z vyprávění to vím samozřejmě. Jo, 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 že to nedělá v té kabině dobře. To teda vůbec nedělá. Buď všecky nebo žádná prostě. To jsi řekl ty, že jo? No ne, tak ta žárlivost, to si člověk, ten ženský prvek musí tam jako k tomu jako přemyslet, že jo? Když jsi byl předseda svazu, tak po tebe patřil samozřejmě a patří tam furt ten beach volleyball, že jo? Jasně. No. Co? To tě zajímá. Tam, no ne, že mě to zajímá. Tam jsme dobrý, ne? Kdyby se třeba ta dobrá dvojice, jak se jim říkalo, nerozhádala. Makikiki, myslíš? Makikiki. Ano. To bylo trauma pro mě. Pro tebe to bylo trauma? No, protože ty se neměli rozejít, no. Oni to nerady slyšejí, jako, ale... Jo. To byla vyvolená dvojice, to byla posvěcená ano. Dvojice. Jedna divoká, druhá jako víla. A taky tam byl nějaký trenér, a myslím Ital. Ne, to byl Rakušan. No Rakušan, ale vypadal jako Ital. Jo. Nebo vypadá tak, jako Ital. A ale ten to nerozhodil, jako, jestli tam míříš, jako, že by to on rozhodil. Ne, to ne. On si jenom tu jednu vzal. On si tu jednu vzal. Co by tím rozhodil? Ale on byl objektivní, jako, ale byl jak to... objektivní? Vzal si ji prostě a hotovo, co na tebe objektivní? Jako objektivní, že si mohl vzít i tu druhou, nebo v čem byl objektivní? No ne. No. On jakoby ten pár řídil dobře. Ten problém třeba byl v tom, že ta Markéta, když měla splín, tak prostě šla a měla toho svýho, že jo? A ta Kristýna šla a měla tam medvídka na pokoji, že jo? Takže to není ve zlým, obě jsou skvělý, ale neměla tam nikoho, že jo? Medvídek je málo. No. Chodíš si ještě někdy zahrát, jako jenom tak, myslím, ten volejbal teďka, tak jenom volejbal, tak jako pro radost? Už dobrý hrát nemůžu, špatný hrát už nechci. Ano. Tak jsem ví, že na ten tenis, ten mě baví, že tam se můžu vyvíjet, jako. To mě ano. Baví, no. Ano, a vybírat si spoluhráče můžeš. No, my tam máme tu čtveřici, ty tam někdy jakoby zavítáš a ano. My tam máme tu čtveřici. A jenom, aby lidi věděli, takový máme tenisový kemp, jo, že jo, v Přerově. Máme ty kempy, v červnu už se to blíží, posledně tak jako já bych byl rád, kdybychom se tam potkali. A kdybychom si spolu, co? Já to zlepším, bylo to na mě. Napřed zjistí price money. Aby stálo za to běhat i za tebe. Když teď vím, jaký jsi mrzák s těma kyšlema.
Budu se těšit. Zdeněk Haník.